přišli všichni za náma. Děkujeme moc. To je vždycky lepší, když tady máme živou muziku. A představme všechny. Matěj Hejduk, Vojtěch Koval, také Dominik Smutný, Míru Šmajdu už jsme zmínili, ale kluci, vám ještě někdo chybí. 5. člen. No. My vám předáme mikrofon a toho je potřeba alespoň pozdravit. Když už jste ho teda nevzali sebou. Tak. Tak pozdravíš ty, nebo pozdravím já? Pozdrav ty. Já bych radši pozdravil našeho manažera, jestli může. Kohokoliv si budete přát, pánové. Ahoj táto. Ahoj táto. Ahoj táto. Zdravíme rodiny. Máme tě rádi. Tak ahoj mami. Kluci, písnička, která dozněla, tak podle dostupných informací by měla být písničkou, ke které budete natáčet videoklip. V jaké je to fázi? Je to vo fázi už veľmi blízkej, pretože takto už vlastne o 6 dní budeme točiť. 6.7. Začínáte s natáčením. Presne tak. Jak by to mělo vypadat? Kdo psal scénář, jaké jsou vaše představy? No mala by to byť hlavne veľká letná pohodovka. Máme pekne, pôjdeme na kárach, budeme si to valiť niekam za vodou a budeme hlavne hodne za vodou. Takže nie je naozaj voda, leto, pohoda, niekde smerom na koncert, potom si to nejako pravdepodobne rozmyslíme a skončíme niekde pri vode s babami. Tak jak by to ideálně podle nás mělo vypadat. Že? Ideální léto. Tak to nikdy nedopadne. No, možná bych řekla, že i jo. Když jsme u toho léta, tak pánové, letní festivaly pojedete? Ideme, tak my už sme vlastne začali, už máme za sebou nejak otvírák a ešte ďalšie, takže... No a teď třeba zrovna o víkendu budeme hrát v Černý v Pošumaví, taky takový krásný malý letní festival, open air, takže u Lipna, krásná. 4. je to přesně tak. Takže... Už jsme zvali vaše fanoušky a vůbec všechny diváky České televize na váš Facebook, na vaše webové stránky, ale když si tak nějak jako vezmete dohromady, když jste spolu začali hrát, jaké jsou od veškerých diváků reakce na to spojení Míra Šmajdy a české kapely, vlastně českých kluků? Tak oni už nás lidi tak jakoby docela znají, takže si myslím, že už je to nikterak nepřekvapuje. Jak říká Miro už v nějakém předchozím vstupu, tak my spolu hrajeme už 3 roky v této kapele, takže lidi už se na to tak nějak jako si myslím zvykli, no. Pánové, pojďme se zpátky vrátit k vaší nové desce, která se vlastně jmenuje Terapie. Jaká je? A poprosím někoho jiného než Míru. Dominiku. Já nevím, co k tomu říct. Jako. Muzikanti rádi mluví o vlastních deskách, jaké jsou, tak... To je vždycky jak sportovci po výkonu, že Ano, se zeptáš, ano, jako, ano. jak se Tak hrálo, určitě, tak určitě je to sport. Byl tam srdíčko. Srdíčko, štěstíčko. Hezky mi to nahrál na tu úl a... Ale já myslím, že ta deska je hlavně rozmanitá, no, což je asi rozdíl možná oproti té předchozí tvorbě, že je rozmanitější, než to bylo předtím možná. Ono, paradoxne, sme sa tak nejak smiali, jak sme sa tam usadzali, že jak sme tu hovorili, že jaké je to tvrdé všetko strašně a podobně. A teraz jsme tu zahrali ty 3 úplně meké pecky, vlastně pohodovky. Ale možná po ránu jste to asi vychytali dobře, pánové. Ale to jo, tak zase dostali jsme inštrukcie, že úplně to tu nie je stavané na nějaké strašné věci, takže... Ono už je to starý barák. Právě tady hořelo navíc před pár desítkama let, tak obávám se, že kdybyste tady zahráli tak, jak určitě umíte, nevím, jak by to dopadlo. U Míry chápu, že si užívá ten přechod z té, jestli tak můžu říct, křičící polohy do té zpívající. Teď jsem to řekla úplně špatně, ale rozumíš mi, jak to myslím. Úplně. Pánové, úplně. a co vy? Baví vás to taky ty přechody, anebo máte radši, když opravdu můžete si třísknout a můžete tam ten zvuk rozpálit na plný koule, jak se říká? Já si myslím, že můžu mluvit za celou kapelu, že si užíváme oboje vlastně, protože i na těch koncertech je vidět, že i ty dobře, tak bubeník se neužívá. Já si rád třísknu. Já si myslím. Ale já myslím, že nejvíc si užíváme, když vidíme, jak na to reagují ty lidi a ti na těch koncertech reagují jak na ty tvrdší písničky, tak na třeba na Každý den, který si s náma zaspívají a asi je i pro ně příjemnější, když si nějakou písničku s náma můžou zaspívat a je to třeba text, který je uspívatelný a nemusí se tam do toho tolik křičet. Je to pravda, že na tých koncertoch vlastne úplne nezáleží na tom, či je to tvrdý song, alebo je to niečo melodické, pohodové. Hlavne, že je to pre tých ľudí húpavé, že si tam majú čo zaspievať. To je základ. Nechceme předbíhat. Letos v březnu jste vydali nové CDčko, máte už naplánovanou sérii koncertů, ať už v létě, tak určitě i na podzim, ale my se v tom příštím povídání rozhodně budeme ptát na vaše plány pro rok 2016. Jsou-li nějaké? Sú, preberieme to. Pohovoříme. Krásný, pohovoříme. Už ale za chvíli budeme hovořit taky o jiné kulturní události, a to o letních Shakespearových slavnostech.